Sponzor pořadu Gamesil, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na stránkách Gamesil a Facebooku. Ahoj, já vás zdravím, tady je Máša.cz, no a vítejte u dalšího videa. Jak vidíte, dneska si zahrajeme Happy Wheels a bude to další díl naší série, kterou jsem nazval Oddechovka. Dobrá, nebudeme to více zdržovat a jdeme rovnou na věc. Jinak dáme si dneska opět Rope Swing, už jsem si to seřadil i podle ratingu, takže hned začneme tím nejlepším a jdeme na věc. Jinak Happy Wheels jsem nehrál, tyjo, tak měsíc, možná víc, nevím, takže doufám, že se mi bude dařit. A co je tohle za level, bože? Doufám, že to bude v pohodě. Ajajaj, no tak ale, hej kámo, no tak jdi tam prosím, rychle, tak, hlavou napřed, no to nevím, snad to půjde, bože kam nás to vystřelí, kam nás, oh shit, už nemáme nohu, nebo vlastně máme, ale tak trošičku zlomenou, nevadí, teď se musíme dostat dolů, pojďme, pohodě, no tak, teď to opět zmizí, že, dobrá, nečekaně, a jedeme. Kam pak teď? A už rovnou do cíle pecička. Takže dáváme další level, dáváme třeba tady ten, nevadí. Ježmára, doufám, že to nebude nic ultra těžkýho, abych se nezastavil na jednom levelu, jak v minulém videu. Snad ne, tyjo. Kámo, teď už máme jenom jednu ruku. Proč je to tak pomalý? No to nechceš, vole. Shit, to nám nevyšlo, no. Prostě ta jedna ruka chyběla teď, prostě bylo to hodně znát, no. Tak, takže dáme si druhý pokus. Tak. A jinak samozřejmě, pokud se vám tohle video bude líbit, tak dejte palec nahoru, abych viděl, že prostě se vám to Happy Wheels líbí a že to netočím jen tak zbytečně. Tak, nice, za 20 sekund jsme to zvládli, pohoda, jazz. Je tu pohoda, more. Tak, oh shit. Ty, ještě jsem se stačil tak chytnout. Tak, co teď? Zmizni, tak. No, zatím to jde celkem fajn, musím, aha. Zrovna řeknu, že to jde fajn a najednou se dosekám, dobré. Jako really, vole. Tak, co teď? Tak. No. Kam mě, ne, bože, já se vždycky úplně bojím. Aha. Máme vozíček, tak jedeme bomby. Oh shit. A je tu konec, dobrý, nice. No fakt, zatím to jde celkem pěkně, takže dáváme hned další. Jinak ten Rope Swing mě strašně baví, to prostě, nevím, ale je to pecička. Oh shit, tak to nic no. To nic. Co teď, takže já se nebudu tady chytat. Tak. Aha. No tak, pojď mi. Dobrá. Se. Ještě jednu, dobře, já jsem myslel, že jo. Aha. Doufám, že nemám ty zvuky moc nahlas, že mi to nepřervává, jinak natáčím programem. Shit, Shadowplay, pokud by se zeptali, jak obraz, tak i zvuk. Doufám, že ten zvuk bude stát za to, nechtělo se mi zapínat Audacity, takže sráč. Takže tak. Takže teď víme, že se nesmíme pustit, ale až tady se musíme pustit, tak dobře. A jinak lidi, zítra budu točit s Hudíkem další díl Kebab do ruky. Bude to už 30. díl, takže pojmeme to tak trošku speciálně, doufám, že se vám to bude líbit. Tak zajímavý, tyjo, tady to, nehrál jsem to v minulém videu, ne, snad ne, hele, tady už je konec, nice. Tak, dáváme další, třeba tady ten, to je fuk. A je, to mě co říká tady to jsem snad už hrál, ne, no snad ne. Tak, trefil jsem se. Jaký pánis, tyjo, jaký jdu bomby. Aha. Original. Okay. Dáváme další, jdeme na věc. Aha, tady ten už jsem hrál. To byl misklik exitu menu, takže jiný. Třeba tady ten uvidíme. Aha. To už vypadá trošku. Já se musím. Ne, shit. Feťák. No, drž se kam. Lol, ale pojď mi! Dobrá!
Pojď mi, hoď to tam, chyťte, ne. Ne, debil. No a koukej, teď si zase urvu ruku. Ty, jak to, že předtím jsem to dal? Jo. Máme ještě jednu ruku? Nemáme, prostě, ne. Ale už mě to začíná tak trošičku srát, no. Tak, ne. Nice. Teď se musíme hlavně chytit. Držíme se. A prosím, ať už je konec. Nebo já nechci už jít od začátku, ne. Oh shit. Lol. Opatrně. Oh! Jo! Nice! Ale jo, tohle to bylo zajímavý. Swingoš. To bylo pěkný celkem. Takže dáváme hned další. Tak, teď tentokrát. Počkejte, to je to samý, že? Akorát v jiné barvě. Aha, nevadí. Tak se dáme ještě jednou, proč ne? Oh shit, ale tady už je konec vlastně. Že ano, takže ruce už nepotřebujeme moc. Ke šipku, po hlavě proč ne? No tak. Tak. Ty, vlastně potřebujeme ruky. Ruky hore, ne, nepotřebujeme. Nepotřebujeme, dobrá. Je to jsem nechtěl, takže dáme další. Aha, nice. Já už jsem myslel, že se netrefím. Šipka je zde, tak jdeme sem. No pojď mi. Já se nechytím. Nice. Jaký smajlik? Jebem na to smajlik. Pojď mi. Tak. Very good. Zkusit šušen. Very good vetr. Čo ti jebe? Však. Lol, to co je tohle? To co je? Aha, tak teď asi nic, že? Nevadí. No, restart ale však. Jo, dobrý, ono se to trošku seklo, nevadí. Ne, já se chytím. To znova seklo. Ne, ale co se možná chytil, že? Ne, nechytil. Vlastně chytil, ale... Přišel jsem o ruce najednou. No pojď mi. Nice, to co je? Tak jo. Prosím, hlavně, ne. Chtěl jsem říct hlavně nohama napřed a ne hlavou. Ne. Prosím, chytni se kam, dobrá. Tak. Hlavně nepřijít o hlavu, o ruce, v ní. No tak. Tak. Ty vole. Zajímavý, no já tam půjdu takhle hezky pomaličku. Tak ne, prej. Teď pomaličku, tak. Nohama hezky napřed. Mnohem lepší než hlavou, že ano? Plask. A hned do cíle. Jo, je to tam. Nice. Tyjo, skoro minutu jsme to hráli, takže dáváme okamžitě další. OK, jsem hrál už. Tak tady ten. Ten jsem ještě nehrál, jdeme na věc. Prostě... Sranda tady to ten Robswing, fakt baví mě to. Jinak samozřejmě pokud si chcete zahrát Happy Wheels, tak můžete stačit na Google, napsat tam Happy Wheels a hned ten první odkaz, který vám vyjede, tak... To je ono. Není to jak prostě na super hra, kde hrajete nějaký vyjebaný demo, nebo co tam je, vůbec nevím, ale... Asi tam není plná, aha. To je pecka, no, docela tady to. To je sranda, ty kokot. To se mi stane teď znova, určitě uvidíte. Teď to bude prostě problém se přesto dostat, aha, už nemáme jednu ruku, aha, obě ruce, dobře. Jako really, vole. No, chytni se, brácho, tak. Very good? Jasný. To ne, jak můžeš prostě přijít o ruce, jen tak z nudy, aha. No, nevadí. Ztratili jsme jednu nohu, to se podá, ale neboj. Ne, hlavou napřed, ne. Ne. Ajajaj.
Ne. No, nice, nice. Wait. Dobré moje. Dobré. Pojď tam. Tak. Oh, ne, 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 ne. Tak to jo. O co jsem přišel teď? Já už jsem na sračky teď, že? To jak jsem dal. To jak jsem dal, kámo. Wow. Ne, já jsem se neměl pouštět. Tak. Pohoda. No chytni se, tak. Já už jsem myslel, tyjo. Už jsem myslel, že se prostě nechceš chytit. A už je tu konec, dobře. Tak jo, jdeme na další, co dáme teď, vybereme, to jsem asi už hrál, uvidíme. Ne, dobrý. Tentokrát jsme se trefili. Jdeme na věc. Tak, pohoda, more. Ne, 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 já jsem se neměl pouštět, shit. Nevadí. Tak. Teď se hlavně nepouštět. Tak, přesně. No ale rychle. Co tomu je? No ale pojď mi. Tak. No a chytni se. Ne! Ono mi to prostě ujede před nosem. To mám nejradši tady, to pecička. Big up. No ještě jedna ruka tam je. No není. No jako je, ale on se nechtěl chytit. On prostě nechtěl. Jinak lidi, vím to, že tady to bude poslední mapa a pak tohle z toho video ukončím, aby to nebylo zbytečně moc dlouhý. Pak si myslím, že by vás to už nebavilo. Takže tak. No, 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 bože. Já to musím dát prostě, musím to dát. Jo, přesně, přesně. Přesně tak. Znova. No, chytni se, brácho. Tak. Very good. A teď zase chvilku potrvá, než mě to vytáhne nahoru. No, ale já už bych docela rád. Jaj, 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 jaj. No, ale tak dělej, co to je za blbost, proč to nej... co to jako má být, bože? Aha. Dobře, takže se musíme chytit o něco víc nahoře, doufám, že... Teď to půjde, ty, ale tady to mě docela sere. Vidím to fakt na poslední mapu, nebo protože by bylo pak ještě zbytečně moc dlouhý. Tak, chytni se, brachu. Tak, docela zajímavě se držíme, ale to je život. No, pojď mi, tak, ale teď se chytíme. Teď to vidí, nice, a je tu konec. Lol, to si děláš, kozy. Já už jsem byl v cíli, bože, oh shit. Já už jsem byl úplně, no, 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 tak. Teď jsem se chytil docela z... no, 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 no. Tak, teď už to ukončím. Tak, je to tam. Je to tam, dobře lidi. Pokud se vám tohle video líbilo, určitě olajkujte, komentujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže se mějte a zatím čau.